Místo, kde se střetává věda, laické publikum i divadlo. I tak by se ve zkratce dal charakterizovat Science Slam, který se v Brně konal již po šesté. O výjimečnosti formátu hovoří Petr Holík, organizátor akce. 5-6 vědců si připraví nějaký krátký projev, který má takový divadelní charakter. To znamená, že se hodně liší třeba od konferenční přednášky, na které jsou zvyklí. A funguje to tak, že oni jsou na chvíli takovými herci, že k tomu projevu používají jenom svoje tělo, jenom rekvizity, jenom svůj hlas a mají za úkol vlastně sdělit publiku, co je ten jejich výzkum, proč je to důležité, proč je to baví, proč by o tom lidé měli vědět a tak. A oni začnou běhat v gelu přes překážky. A podle toho, jak zrovna jsou výkonní a jak zrovna jsou vysportovaní, se na nějaké překážce zastaví a už nemůžou dál, prostě neudýchávají to. Poté, co vědci odprezentují své výzkumy, hlasují diváci o tom, který je nejvíce zaujal. Vítězkou letošního ročníku se stala embryoložka Zuzana Holubcová, o které jste již mohli slyšet. Je totiž prvním člověkem, kterému se podařilo natočit procesy uvnitř lidského vajíčka před oplodněním. A v čem vidí právě ona výhody Science Slamu? Podobný formát jsem si vlastně vyzkoušela na TEDxu ve Zlíně. A tam to jako bylo to pro mě jako obohacující i potom třeba mluvit s lidma a slyšet jejich názory, že se o to zajímají. Jo. Je to, ono se to nezdá, ale je fakt pro vědce je docela příjemné a myslím obohacující občas vystoupit z té škatulky, podívat se, jednak se rozhlednout, fíha, ti lidi ostatní dělají taky zajímavé věci, jako nejsem středobod vesmíru. A jednak mnohdy se lidi třeba zeptají úplně z neobvyklého úvodu, je otázka, člověk začne přemýšlet, je takové vystoupení out of the box, začne člověk přemýšlet nad třeba tím problémem i jinak. A může to, ono se to nezdá, ale i ty jako reakce, teď když řeknu třeba lajku toho oboru, tak můžu člověka obohatit a přivést na novou myšlenku. Vítězství je v tomto případě spíše symbolické. V první řadě jde všem především o popularizaci vědy jako takové.